Já vás zdravím, asi bych se měl vyjádřit k včerejšímu zápasu. Nebudu vám tady říkat, že každá prohra vás posune k nějakému vyššímu cíli a tak dále, protože tomu asi sám nevěřím. Já už jsem nahoře byl a mě ta prohra už vůbec nikam neposune. Možná je prostě akorát čas si uvědomit, že vzhledem k mému věku a zdravotnímu stavu, že prostě ten čas nezastavíš, že nechávám mladý kluky, aby mě porazili, což by se kdysi dávno nikdy, nikdy nestalo. Tím samozřejmě nechci, nechci upírat výkon Pirátovi, ten se na rozdíl od jiných toho zápasu nelek, tak si dal do hlavy, že mě v prvním kole nakautuje, až se mu to, až se mu to povedlo. Takže velká gratulace, respekt k tomu že nastoupil a co předved. Pro mě to znamená asi jenom jedno, že takhle jsem se s zloučit rozloučit nechtěl. Jsem přes 30 let v kombatových sportech a určitě, určitě to nechci zakončit dvěma programy, protože bohužel se lidi pamatují ne to, co jste dělali nebo dokázali, ale to, jak jste skončili. A skončit kariéru takhle dlouhou dvěma programy určitě nechci, takže to pro mě znamená, abych se ne zítra, ale už dneska někam zavřel a začal makat na přípravě na červen, kde budu mít svůj poslední zápas, protože čas běží, věk letí bohužel a ten rozhodně, ten rozhodně chci vyhrát, takže jestli tu svoji reputaci a kariéru chci nějak zachránit, tak s tím musím udělat to, že v červnu vyhraju. Doufám, že se tam všichni vidíme. Děkuji všem, co jste mě v fandili. Děkuji všem, co zůstáváte i přes tu prohru se mnou a mám půl roku na to, abych si něco udělal a zakončil kariéru se vstyčenou hlavou. Děkuji. Os.